Máme za úkol vyřešit následující příklad. Jakou práci je třeba vykonat, aby vlak hmotnosti 300 tun zvětšil svou rychlost ze 36 km za hodinu na 54 km za hodinu. Prosím vás, tohle je velmi jednoduché, pokud známe ten vztah, že práce je změna mechanické energie. Že práce se dá vypočítat jako změna mechanické energie. Znamená, nemusíme počítat žádnou dráhu, nemusíme hledat žádnou sílu, nic takového, ano? Ono by to teda šlo, ale jeden z důvodů, proč se zavádí ten pojem té práce, je právě proto, aby se to dělat nemuselo. Znamená, aby se nemuseli hledat ty dráhy, aby se nemuseli hledat působící síly. Když si vypíšeme známé údaje, 300 tun, to je 3x 10 na pátou kilogramu, počáteční rychlost je 36 km za hodinu, což je 10 metrů za sekundu, a koncová je 54 kilometrů za hodinu, což je 15 metrů za sekundu. Máme vypočítat práci. No, naprosto elementární záležitost. Tady se teda vlaky, tak dobře, vlaky jezdí do kopce, ale oni se o tom nezmiňují, takže budeme předpokládat, že ten vlak jede po rovině. Pokud ten vlak jede po rovině, jeho potenciální energie se měnit nebude. Takže jediné, co se bude měnit, je kinetická energie. No a kinetická energie je, nebo změna kinetické energie je kinetická energie na konci minus kinetická energie na začátku, když si to ještě trošičku upravíme. Dostaneme tenhle ten vztah a všechny údaje máme, všechny jednotky jsou v pořádku. Můžeme začít počítat numericky, to znamená jedna polovina, 3x 10 na pátou, krát 15 na druhou je 225 a 10 na druhou je 100. No, takže dostaneme 3x 125 děleno dvěma krát 10 na pátou. Si na to vem kalkulačku, 3x 125 děleno dvěma rovná se 187,5x 10 na pátou joulu. Pokud se vám nelíbí takovéhle velké číslo, můžeme tam klidně napsat 18,75 megajoulu. Takže, aby ten vlak zvýšil rychlost tak, jak je tam popsáno, musíte, někdo, motor, musí udělat práci minimálně 18,75 setin megajoule.